Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Surviving Mars. Takže budeme pokračovat Surviving Mars. Říkal jsem si, že se podívám ještě na jednu zásadní věc, která mě docela zajímá v téhle hře, a to na endgame, tedy co v podstatě můžete dělat po 10-20 hodinách v téhle hře, protože mám takovej neblahý dojem, že toho zase tolik není. No uvidíme, to je to, co se pokusíme zjistit. A hlavně taky vy, co stále zvažujete, jestli jako do toho jít do té hry nebo nejít, tak budete mít aspoň lepší představu o tom, jak naložit se svýma penězma. No, já jsem teďka tak si říkal, jakože my jedeme naplno se vším. A nadprodukce je pouze 0,4 vody, jo. To je katastrofa. To znamená, že my budeme muset zahájit náš projekt výstavby tady tohodle, že tady jsou tři naleziště vody navíc. A to bude teda hardcore asi, to bude zajímavý. Takže my co budeme potřebovat? Začneme hezky jakoby zlehka, nebudeme tam dělat nějaký megalomonský projekt, jak jsem zvyklý, začneme s jedním water extraktorem. Water extraktor potřebuje konkrét a potřebuje machine parts. Na maintenance potřebuje machine parts, takže na ten transport, na ten rover naložíme konkrét. A naložíme machine party nějaký asi 10 by mohlo být, 10. Máme jich dost, tak naložíme 15. 15 konkrétu naložíme, plácnu. No, 15, protože víc nám, my budeme muset udělat navíc cest tohle z toho. Dál budeme muset postavit water tower, aby to mělo nějaký zásoby taky asi. No, nebudeme muset. Ale nebudeme muset, my je postavíme na té hlavní základně u nás. Tam to bude stačit, že jo. Tam už máme nějaký water tower. Jsou tady takhle daleko. Zase víte co je blbý? Teď již nad tím tak uvažuju, když tady zhlukuju tyhle ty věci dohromady. Oni nastávají a ono mi to nastalo v té tréninkové hře a tady už párkrát taky nějaký dopadly, ale ještě nenastala ta událost, kdy jakoby ta planeta se dostane do roje meteoritů a vám to prostě padá na té mapě. Jo? A jede to boom, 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 boom a třeba boom. A jede to boom, padne to sem a všechno tohle jste v háji. Celá výroba vody. Všechny zásoby vody, všechny zásobníky. To znamená, že jako asi není úplně dobrý to stavět všechno na jednom místě. Že bychom si třeba fakt postavili nějaký ty tanky zde, aby jsme měli tu zásobu taky jinde, jo. Rozbije se tohle a my než to opravíme, třeba já nevím, jak to probíhá, jo, ta oprava, nebo jak dlouho to trvá, nebo třeba nebudeme mít vůbec suroviny na to opravit, jo, to je to nejhorší. Takže budeme rádi, že máme někde nějaký dva tanky, ze kterých budeme moc přežívat ještě nějakou dobu, než tohle třeba opravíme. A teď si tak říkám, že zase asi to samé, že blbost to stavět třeba hnedka u těch extraktorů, protože když to tam práskne, ten asteroid nebo co to je, tak, nebo masková Tesla, že jo, dopadne na Mars konečně, a tak vám to jednak zničí ten extraktor, to znamená přímou výrobu a jednak zásobník, to znamená uloženou vodu, takže jste v háji na druhou. Takže si myslím, že by to nebylo úplně špatný to postavit třeba jakoby cestou někde, jako bokem. Uvidíme. Tak, hele, hlavně tebe, Joudo. Load. A ctrl plus left click je 5, jo? Jedna, takhle 15. Jsem říkal, že jo? No, říkal jsem 15 machine parts, ale je to samý, protože on má kapacitu 30. On má 45, OK. No tak vezmeme 15 a 15. Metal, kovu. Potřebujeme kov ještě. Teď doufám, že to bude fakt jako rozdělený, že tady bude... Tady je... 10 machine partů. Tady je 21 machine partů, no to je úžasný, ty pláho. Ach jo, tak jo. Na tohle, proč na to nejsou klávesové zkratky, pro boha?
To je opravdu... Jako v Age of Empires. U jako unload, L jako load. Nebo nevím, jestli by L bylo load. Bylo L load. U bylo unload, to určitě. Z transportu. Tak, to by bylo. Tady máme 10 machine partů, 8 machine partů. Hele, to tady necháme to tady. Tady vezmeme 5 třeba. Tak, vezmi 5. Jenom. Nebo možná ani ne 5. 4 vezmem. Tak pojď, 4 vem a zbytek vezmem odsaď. 11. 11 vezmem odsaď. A vezmi 10, tě nebudu kontrolovat totiž. Tak, tohle to nám nepracuje z důvodu, protože jsme to rozbili. A nám tady teda dochází konkrét. Což je ve výsledku asi úplně není ani problém. Na téhle straně základny. Dobře, už mi někdo mi dvakrát psal, že droni se dají přebarvit. Ano, vím o tom, dají se přebarvit. Můžeme měnit barvy, úžasný. Super, děkuju. Tak. No, na produkce kyslíku taky není zrovna zázračná, jako. 0,1. To přijede první člověk, se tam zabydlí a nejde. Bude mrtvej. Tak. To by stačilo. Ten jeden oželíme. Machine part. Pojď sem. A my tady postavíme sklad. Resources are low. Cable fault reported. What the hell? A tady se dostáváme... Tady se dostáváme k tomu samému, co s těma trubkama, jo, hele. Mě ta hra docela baví, jo, ale začíná mě jako mírně řečeno štvát. Docela dost. Tohle se rozbilo, jo. Tohle se rozbilo. Takže kablík, který v podstatě vede jako od všeho zdroje, tady vede od domu. Nebo ten ani nevede od domu, ten vede takhle, tady se to spojuje, tady vede takhle. K dron, tomu hub centru tady, k elektrárně, k tomu. A vede sem, jo. Tohle se rozbilo, tahle část, která vede jenom k tomu moisture evaporátoru. Celý grid je v háji. Tady tohle stoje? V háji, ale všechno svítí. What the fuck? Počkej, ale zapnem to. Ne, vypni to. On bude potřebovat ještě prvé. A už to tam stejně veze, ne? Ne, rok. To je už plno? Není. Dobře. Elektřina nám evidentně nechybí. To by tohle nesvítilo, to by tohle nefungovalo. To by tohle neto. Tak proč sakra v tomhle z tom statusu? To ukazuje, že máme minus 19,4 po rozbití jednoho tohle z toho parchanta. Ne, prostě... Jo, ono to je elektřina jako proudí normálně dál, ale naše správa tady ve velícím středisku, kteří kontrolují naše elektrické rozvody, nám říkají, máte minus 19,4. Říká, no to všechno funguje, no ale máte minus 19,4, no ale já svítím, ale teď s tebou komunikuju. Ten je teprve tady, to je, ne, co to je, kdo to je? Kdo jsi to ty? Mě zmátlo. Co to je? Je to jsou machine party v těch balíčcích, aha. To bude na hodně dlouho. Nemám někde nějakou anomálii, nemám, tohle zkoumáme, dobře, tohle to si taky o to. Tohle asi nemá úplně cenu, tyhle z ty okrajový, protože tam se stejně nedostaneme, pokud nepostavím nějaký ten tunel nebo něco, což se mi asi ani nechce teďka. Dobře. Tak to zrychlíme, co se dá dělat.
Ta oprava jednoho kabelu je brutálně dlouhá, ale neskončila, protože on je vybitej. Naštěstí teda ta hra dobře udělala to, že jo, to je furt rozbitý. Wow. Naštěstí ta hra jako dobře udělala to, že ten dron se vybil, odjel a hnedka na místo něj jel další, jo. Jsem očekával, že to bude něco ve stylu ten dron se vybije, odjede, nabije se a pak pojede zpátky, že jo. Hele, kolik máme paliva? 40. Kolik máme celkem paliva? Tady není vidět. Na tomhle s tom. Tady máme 6, tady máme 6, to je 12, to je 52. Já bych možná asi přestal s výrobou paliva. Nebo to jenom zkrátíme třeba na jednu směnu jenom. Tak. To je naplněný. Další. A to je ono. To je přesně, já se to přivolal. Oprkínka. To je bouře. Sprcha meteorů doslova. No tady píšou bouře, říkají sprcha. Bude to trvat 17 hodin a budou všude dopadat šutry. Tak jsem zvědavý, který zasáhne tohle z toho, protože jsem o tom mluvil. Už si dojel? On dojel a oni to tam ještě neopravili ani snad pořádně. Tady to píšou. Ztrácíme 6,7 každou hodinu. Kvůli téhle poruše. Super, OK. A najdou se jenom minus 3,1. Proč? Když tohle je rozflákaný, ztrácím minus 19. Hrála tam roli ještě noc v rámci solárních panelů, ale já mám nadprodukci docela... Nemám? Kolik mám nadprodukci? To musíme zjistit. Protože mi přijde, že tady to prostě tohle to divně informuje a když se člověk podívá na tu danou věc pak jako tady, tak to informuje správně. Research complete. A to kliknout ani nemůžu. 3,6. My jsme byli v mínusu kvůli... Jasně. Jasně, dobře, my jsme v mínusu byli, protože nám nefungovaly solární panely. 20 vlastně v mínusu v podstatě. Takže, kolik to je nějakých... Jo, a plus... A já jsem se nekoukal, kolik ztrácelo konkrétně tohle. Tak to je v pořádku, tak elektřina funguje v pořádku. Tak, to je super. Tak to je bomba. To jsem rád, že aspoň něco funguje. Co máme dál? Ty baráky, že jo? Jo, dobře. Co je tohle? Jo, to je ten hlavní ten. Utility crops. Ale tady je docela dost věcí, jo? Tak právě jsem zvědavej na tu endgame, co všechno ta hra nabízí, protože ona to vůbec nějak jako... Některé hry vám se to snaží tak nějak jako ukázat, nebo navnadit vás, co vás čeká. Tady je to takový jakože překvapení asi to bude. The Universal Depot, ještě že tohle se nemusí stavět. Jo, my budeme potřebovat, jo musí no, my budeme potřebovat drony, co? Jsem na to úplně zapomněl, na nějaký drony, že tady člověk musí používat. Ty máš kolik? 7 dronů. Hele, my nepotřebujeme tolik dronů, to znamená ty kamaráde se reassigneš sem a 6 dronů bude stačit? Asi jo. Jeď sem, tak. Dobře, disaster, zatím žádná disaster není, tak to jsem rád. Zatím nevypadá, to startuje, aha. Jsi si říkal, že 17 hodin nějaký krátký, většinou to trvá den celý nebo víc, 2 dny? Ono to teprve přijde. Tak to jo. Kolik tady máme? Nám pracujeme jenom na jednu směnu, co? To je docela... Sector scanned.
Ty vole, jsme našli zase, a dost jsme toho našli, hele, ale very high, very low, very high, very low. Super, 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 tak hoši. Hoši, robucí, ven, pracujeme, makáme, makáme. Jo, oni musí být jakože u toho, aby to fungovalo. No, počkej, funguje teda účko? Ne, účkem je Universal Depot, aha. Ono to má zkratky, počkej, má to zkratky. No nemá to tam napsaný zkratky, ale nějaký zkratky to má, ale ta hra neříká jaký. Okej, okay. Všechno tam vylož. Tak, hoší. Hoší, budeme potřebovat, víte, co budeme potřebovat? Nevíte, já to vím, ale, no, vím, nevím, ale... Budeme potřebovat elektřinu, budeme potřebovat tu turbínu. Ty vole, my budeme potřebovat víc těch... Nebude lepší postavit solární ty, solární parchanty? Teďka v noci asi ne, budeme potřebovat určitě jednu turbínu asi. Kdy to ale postavíme, ty bláho? Tady je docela dost místa. Tak to postavíme tady. Kolik to stojí vůbec? Jsem si s tím jsem nepočítal vlastně. Jsem si říkal, že to napojím na to, ale to by bylo asi dražší možná ve výsledku. I když možná asi ani ne, ale stejně tam bychom museli postavit další, takže ono to vyjde asi na stejno. No, to znamená, že ty budeš muset ty kamaráde zase asi zpátky, že? No, zatím natiš tohle a pak pojedeš zpátky. Tak, tohle to je vy tento. No a budeme potřebovat baterku. Jo, my budeme potřebovat baterku polymery. Ha, ha, ha. Úžasné. Zatím to vypni, hele, ať se to neplejtvá. Postavme si water extractor. Tak. Zde, počkej, kolik je tady vody? 10 tisíc, 7 tisíc, 10 tisíc, very low, nevadí. Těží docela pomalu, čeječe. Budeme potřebovat nějaký robůtky tam asi poslat. Vypni to. Natěž toho 10. Tak, pojď. Dej to sem. Tak, a jedem zpátky, ale. Jedem zpátky, jedem pro polymery. Máme kolik tady? 3? Pipe leak reported. Jej, pipe leak! Tady. Tady? Jo. Jo. Teď už to dává smysl, že ztrácím vodu, protože ta voda vlastně jde odsaď sem. Tak jo, ztrácím všechno nějak. Ztrácím elektřinu, z jakého důvodu? Já vím, že už mi přiletěla loď, už přiletěla dlouho, ale... Z jakého důvodu ztrácím elektřinu? Jo, protože se nabíjí. Okej. Okay. Ty vole, to je vždycky jak detektivka normálně, než člověk zjistí co, proč, kde, jak. Proč tady musím mít víc těch věcí, než tam? Pojď sem. Je potřeba dvě baterky máme za 4 polymery, budeme potřebovat ještě nějaký konkrét, takže zase asi 15 konkrétů vezmeme a vezmeme 10 polymerů. Pojď. Tak, loudni to. 10 a 15. Tohle je dobrý, to je šikovný tohle, to je fakt dobrý, to se mi líbí. Dobře, tak loďko. Pluj, přistání třeba zde. Vedle toho skladu paliva. Vedle toho skladu paliva přistání, to bude bezpečný. Ale už to letí. Už to letí. No mimochodem, vy joudové, byste mohli zatím tady stavět třeba ty trubky, že jo, protože... Stavte to třeba sem, hlec. Pak uvidíme. Tak jak funguje takhle dlouhý projekt. New colonists have arrived. Jej! Noví chudáci, kteří zemřou pod mým velením.
Tak, jak se projeví nastěhování? Nějak. To je dobře. Nemají práci. Jo, já vám hnedka něco najdu, hoši. Já vám hnedka něco najdu, počkejte. Třeba... Rare... Tohle stop. Tak. Co tady je? Very low. Average. Very low. Low, very low. Average. Average. No tak to postavíme zde. A bude. Tak. A tady se teda nastěhovali taky, že jo, asi. Jasně. Tady je jeden nezaměstnaný, ne? Máme 3 volný místa. 3 volný? Bylo 28 míst, 24... Jo. 24 kolonistů? What the fuck? Jo, a jeden se narodil. Jasně, 3 volný místa. Taky, tyjo, proč, když můžu ze základu vozit 12 kolonistů, proč ty obydlí neudělali na 12 kolonistů, proč to udělali na 14 kolonistů? Jaký to má smysl? Tak, přemýšlím, jestli to rovnou odešlu zpátky na zem, tuhle srandu, anebo ne. Asi ještě počkáme. Ty jsi naložený, čeče, nejsi naložený. Počkej, jo, ty nenakládáš, protože tam není žádný konkrét, co? Load... Jestli si vzpomenu zase, že něco potřebuju za chvilku, tak mě klepne asi. Tak, unloadní to zde. Jo, aha. Všechno. No, už to prší. 14 hodin jenom, OK. Tak jo, to je dobrý. Tady, padá. Padá hvězda, něco si přejte, ať nám nepráskne do podpory života. Hele, obě lodě jsou naložený, to se mi líbí. Kolik nám zbylo paliva? 9 a pak tady ještě, že jo, těch 12. Jasný. Jsme v klidu. Jo, on je tam vždycky vykřičník. Kam to padne. Jako, abychom se asi stihli připravit. V těch pár vteřinách. No a zatím to padá do údolí, to mě vůbec nevadí. To máme hezkou podívanou, taky ohňostroj. Pro nový kolonisty, ale... tak doufám, že se vám tady bude líbit, hoši. To musí být super, přiletět takhle na planetu a boom, prásk. Super, takže to máme tady, takže baterky, hnedka jdeme na vás. Jak to uděláme? Takhle a obestavíme to kolem toho, ne? Tak, stavte, hoši. Stavte, máme projekt. Máme projektů tady. Jo, tam už nedosahují ty. Dobře. To se dalo čekat, že? Je. Stejně to není připojený. Prostě, já furt zapomínám, že to není připojený, když to není... No stačí takhle, a kdyby stačilo takhle třeba jenom v tom? Ne, on musí takhle prostě. Tak a pak musíme... Takhle. No to se mohl udělat tohle. A tohle, jenom tohle je zbytečný. Tak to zrušíme, že jo? Refundit. Při tohle připojený k tomu, už je nepřipojený, dobrý. My můžeme jet až sem asi. Škoda, že to při tom pohybu se to nezobrazuje. No víte, ale co bude horší? Když se rozbije někde nějaký pipe, třeba tady, tak to nebude mít kdo opravit. To je na tom ta největší katastrofa. Tam budou muset ručně poslat drony. Nebo udělat nějaký stanoviště. Pipe, jo, to je pipe, už jsem si říkal. Water tower. Uděláme takhle asi postupně, Water tower je asi zbytečný stavit teďka, to bude schátrat. Nebude, my už máme elektřinu to, my už jsme zapojení v podstatě. Tak, ty se spust.
Dobře, můžeme postavit Water Tower, postavím třeba zde, to je jedno. Tak, ty se taky spust. Tady postavíme Dumping Site. Jasně, droníci nejsou. Jasný. Trubka. Tak. Sector scanned. Výborně, nic jsme nenašli v sektoru, tak to je super, to jsem potřeboval. Oni, když se to pohybuje, tak oni jsou jakože bez... No tady, já tady budu muset postavit ten... To pojede zatím do tohohle. Collecting minimum that will start supplying the grid at 5. To je taky docela dobrá informace. Tyhle ty tanky nádrže nepracují během těch studených vln. Já myslím, že studená vlna bude to, kdy skončíme, protože jsem stále nevynalezl ten tohle z toho. Což dáme asi do fronty hnedka. Jak to, že to dělá jenom 3? Když to dělá 5? Base production, základní produkce. Prostě dělá jenom 3, dělá to z důvodu, že to je nízká kvalita té vody, nebo... Z jakého důvodu? To bude dlouhá cesta tohle. To bude hodně sakra, to bude sakra dlouhá cesta. Tak, my tady máme joudy, který pracujou. 4 joudi, 4 joudové. Hele, dáte si 2 směny, hoši, asi co? Nebo nedáte? Co jsem tady chtěl stavit ještě? Můžou oni pracovat? Asi nemůžou, že jo? Ten dům je prostě... Hele, jednu tu raketu pošleme už. Počkej, která je označená? Ta, co bliká, že jo? Jo. Ne. Ne. Ta, která je vystoupla, ta, která bliká, není Wow. Hele, máme 2 ty. Už. Olala. Olala. Ne, pryč. Jedno uloženo. Máme to, máme sklad přesně na to je dom. Rare Metals Depot. To máme. A my to postavíme přesně tady, protože tady se to bude ukládat. Tak. Přesuň to. Přesuň to. Hele, ti to zruším normálně. Jak se to tady ruší vlastně? The first colonists are all gamblers coming to Mars. It's the ultimate roll of the dice. Jo, skvělý. Máme gamblera. To mám z toho, že jsem postavil... Já jsem nepostavil kasino. Aha, tak nic. Chtěl jsem postavit kasino. Tak to máš smůlu. Nepostavím ti kasino, jsi gambler. kolik tam toho máme? 2. Hele, uvidíme, kolik nám to hodí za 2. Asi nic. Pošleme to zpátky. Tak. My postavíme ještě jeden tank. Ono totiž bude trvat nějakou dobu, než my dokončíme tuhle tu taškařici tady. Jo, než dokončíme tenhle ten projekt a abychom nestráceli tu vodu, tak to prdneme do těch tanků zatím. Tak. Hoši, pojďte to postavit. Jak to vypadá s tím, tady s průzkumem? Tady jsme něco objevili. Můžeme prozkoumat tady, protože to je docela blízko. Výborně, tak jedem sem. No počkej, jedem sem. My musíme... Jak to budeme dělat? S těma surovinama? To je otázka.
postavil jenom jeden. Protože staví jenom ten kousek. Aha. No my máme drone hub, no. Oni samozřejmě proto nepojedou, že jo. To je jasný. Research complete. Dá se to udělat tak, že budou brát z tohohle joudy? Co na to potřebujeme? Metals, že jo? Dá se to udělat takhle? To by bylo zajímavý, kdyby to šlo. Pojď. Pojď, brouku, uvidíme. Jestli to půjde. Mohlo by to jít. Musí, vole, voda to jde? No, prosím. Je krása. Tak, my jsme 7 minus. Jak jsou baterky na tom? Baterky fungují v pohodě. Baterky jedou, baterky šlapou. Když vy nemáte jiné zaměstnání, tak vám otevřeme směnu, hoši. Tak, ať makáte. Makejte, pracujte, zpracovávejte. Tak a co já jsem chtěl dál dělat? To je další věc, kterou prostě nevím, co jsem chtěl dělat. Jo. Co je tohle za joudu? Proč mi to říká, že je idol? Proč je tady? Svatý, proč je svatý? Kde seš? Tady seš. To je úžasný. Co teda můžeme dál stavět? Co jsem chtěl teda? Machine Part Factory jsem chtěl. A... Jasně, jenže já potřebuji taky, víte co, takový ty věci jako jídlo tady pro ně. Pro tenhle dom. Ono to asi nebude kompatibilní s tímhle domem, co? Já budu potřebovat... Jakože, to bude takový dělnický dům tohle. Hele, my máme už ty apartments. 24. To bylo tak těžký to napsat do toho výzkumu. To bylo tak těžký to tam napsat. Jo, jenže zabere to celý. Tohle zabere, tak jo, to taky zabere celý vlastně. Jsem měl dojem, že to zabírá jenom 3 políčka. Tak nic. Tohle byl nějaký dělnický dům, takže bychom tam mohli postavit... Kurňa, kde je to jídlo? Tady. Ba. Jo, já mám low G high rise. Aha, já nemám low G. Jo, tohle jsem nevynalezl. A shite, tak budu muset postavit normální farmu. Aj. Tak to jo. Tak to jo, hele. Asi houby. Co je tohle? Sponzor. No dobře, sponzoři jsou fajn. Drone hub. Jo, to nám dá ten jeden drone hub, to je dobře. No stejně ale ty budovy, vlastně v budovách jako takových, my se osamostatit nemůžeme úplně. Ty budeme muset furt dovážet ze země. Z těch, který potřebují ty prefaby. Ho. Už je moc drahý tohleto, co je tohle? Nějaký ten počáteční... Dobře, a co pracuje? Dá se teda zjistit, co pracuje teďka tady? Geolog. Workaholic, alkoholik, ten je samej holik, normálně. Jo, geologové pracují v těch extraktorech, takže budeme potřebovat docela dost geologů. Si myslím. OK. Co vybereme dál? Power consumption nechci zvýšit.
Spíš snížit něco. Můžeme začít zkoumat tohle, to asi. A to je polymer faktory a ten film. A my zatím tohle uvidíme, jestli mě napadne něco lepšího v příští epizodě. Tady budeme chtít asi postavit jídlo, hydroponickou farmu. Takže to postavíme. A tím to dneska zakončíme. Jo, asi jo, zakončíme to. A to bude všechno. Takže já vám moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Pipe leak reported. Jasně, to víš, jo. Ze hry Surviving Mars. A my se jako vždy... Funding received. Hele, 60 mega jsme. Za dva kousky 60 mega. Ha. To asi uděláme celý už takhle, ne? Tady ne. Tady musíme udělat takovou... Ale to napojíme takhle. A je to pěto. Uhu. Ha. Dobře. Proč si děláte? Dělejte něco. Jo, už jste to postavili, jste chytrý. 60 mega za dva kousky. Možná za tři, protože on tam jeden nebyl, když jsem tři kousky to bylo. Takže 20 mega za jeden kousek dostáváme, a což je ovlivněno určitě tou kvalitou, tohle je průměrná kvalita, že jo? Jo. A tohle je very low, to budeme dostávat mý, třeba to je low, takže že bychom dostávali jako 20 za average, 10 za low a 5 za very low, třeba, já nevím, uvidíme, jak to bude fungovat. Spíš na to zapomenu. Jako vždycky, ale každopádně tohle pro dnešek opravdu všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Surviving Mars, a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.